Gymnázium a střední odborná škola v Novém Jičíně uvádí digitální učební materiál v rámci projektu Zvyšování názornosti ve výuce, který je financován z prostředků Evropské unie, Evropského strukturálního fondu a Ministerstva školství České republiky. Digitální učební materiál KO-124 se věnuje základnímu a excitovanému stavu atomu a souvisejícímu tématu vaznost atomu. Jak se liší základní energetický stav atomu od excitovaného stavu? A jaký má excitovaný stav praktický význam? Na tyto otázky odpoví následující řešení. K správnému pochopení této kapitoly je třeba nejprve prostudovat digitální učební materiál KO-123. Zde je vysvětleno, co je energetický stav, jaké existují orbitaly, čím se od sebe liší a jaká jsou pravidla pro jednotlivá obsazování elektronů do orbitalu. Postupné obsazování elektronů v elektronovém obalu je dáno energetickými bilancemi, tedy nejprve elektrony obsazují vždy energeticky nejnižší hladiny a až následně se elektrony dostávají do energeticky vyšších hladin. V pravé části obrázku vidíte, jak vzrůstá energie a tím, jak se obsazují elektrony do jednotlivých stavů. Nejprve se dva elektrony obsadí do orbitalu 1s2, tedy do orbitalu, který je na první energetické hladině, kterou označujeme jako slupka K. Až následně se elektrony obsazují do orbitalu typu S na druhé hladině. Potom přichází orbital typu P. Právě na schematickém zakreslení energie můžete vidět, jak postupně rostou energetické schody, po kterých stoupají elektrony. Pokud bychom k atomu přidali třetí slupku, pak je energetická bilance ještě o něco složitější. Podobně jako v předchozím obrázku je nejníže energeticky umístěná první slupka, neboli slupka K, zde je pouze jediný s orbital a dva elektrony. Pak následuje druhá slupka, slupka s označením L, kde máme s orbital s dvěma elektrony a p orbital s 6 elektrony. Následuje slupka třetí, tu označujeme jako slupka M, zde je místo pro s orbital, p orbital, ale také již d orbital. Všimněte si, že po p orbital nenásleduje ve třetí slupce hned d orbital, ale mezi nimi je ještě s orbital ze čtvrté slupky. Nad d orbitalem už máme p orbital čtvrté slupky. Tímto způsobem bychom mohli energeticky popsat všechny slupky, všechny zastoupení jednotlivých částic, orbitalů, elektronů a tak dále. Pokud elektronům v základním stavu dodáme energii, pak dochází k energetickému vybuzení neboli k excitaci elektronů do vyšších energetických hladin. Energii můžeme dodat zářením, teplem a velmi často během chemických reakcí. Excitované stavy souvisejí se změnou vaznosti atomu. Například atom síry je v základním stavu dvojvazný, ale po excitaci se může stát čtyřvazným a šestivazným. Během excitace také dochází k roztržení elektronového páru a přesunu jednoho z elektronů bývalého páru do energeticky vyššího systému. Než si rozebereme některé konkrétní příklady, které aplikují právě uvedenou teorii, tak si odpovězme na otázku, která byla před touto teorií. Stav atomu o nejnižší energii se nazývá základní stav. Ostatní energetické stavy atomu jsou excitované stavy, jsou vybuzeny dodáním energie a umožní změnu vaznosti atomu. Pojďme na první příklad. Uveďte tři excitované stavy atomu chloru a popište vaznost těchto excitovaných atomů. Nejprve si v tabulce najdeme počet elektronů, které jsou v elektronovém obalu chloru.
Podle protonového čísla zjistíme, že je nutné celkem obsadit 17 elektronů. Protože platí výstavbový princip a elektrony se obsazují postupně od nejnižší energie k nejvyšší, využijeme sestrojeného energetického systému, kde umístíme nejprve elektrony do orbitalu 1s, následně do 2s, pak do 2p, čím jsme již obsadili 10 elektronů. Následuje orbital 3s, máme 12. elektron a obsazujeme 13., 14. a 15. nejprve po jednom, aplikujeme Hundovo pravidlo a pak párujeme 16 a 17. Tím jsme obsadili všechny elektrony aplikováním základních pravidel obsazování elektronů. Tedy Hundovo pravidlo, Pauliho vylučovací princip a výstavbový princip. Pokud bychom chtěli zapsat elektronovou konfiguraci základního stavu chloru, tak využijeme právě obsazení v našem schématu. Nejprve je obsazen 1s2, následně 2s2, dále 2p6. Tato konfigurace však neodpovídá valenční vrstvě. Jsou to elektrony, které jsou uzavřeny a nepodílejí se na chemické vazbě, a proto celý tento zápis můžeme nahradit vzácným plynem, což by byl neon. Následuje však valenční vrstva 3s2, 3p6. Ovšem není obsazena zcela, vidíme, že je zde pouze 5 elektronů v p orbitalu, to znamená poslední část je 3p5, proto také máme v p orbitalu jeden nespárovaný elektron, což nás nabádá k typické vaznosti atomu chloru, což bude vaznost jedničková, tedy chlor bude v takovémto základním energetickém stavu jednovazný. Ovšem na druhé straně víme, že chlor má celou řadu dalších vazností. Ovšem ty budou typické až pro stavy excitované. Pojďme tedy excitovat. Co to znamená? Nejprve si najdeme spárované elektrony s nejvyšší energií. V našem případě se jedná o 3p orbital a tyto spárované elektrony od sebe oddělíme. Jeden elektron ponecháme v 3p a druhý elektron posuneme do energeticky vyšší hladiny. Nabízelo by se 4s, ovšem to je nevýhodné, proto elektron přeskočí až do orbitalu 3d. V této chvíli jsme vytvořili 3 nespárované elektrony a tím jsme změnili vaznost, právě proto, že jsme provedli excitaci. Pokud jde o nevalenční vrstvu, tam se nic nezměnilo. Ve valenční vrstvě se však z původní konfigurace 3p5 stala konfigurace 3p4 a z 3d0, která nebyla obsazena, se stává 3d1. 4s neobsazujeme a 4p také neobsazujeme. Pokud bychom nyní chtěli řešit možné vazby, naznačíme v našem obrázku 3 možná napojení na libovolné prvky. Zápis by potom vypadal takto. Excitovaný atom chloru a excitaci naznačíme hvězdičkou je možné zapsat jako předchozí vzácný plyn, neon, a to proto, že elektrony, které jsou v nevalenční vrstvě, se nepodílí na excitaci ani na chemické vazbě. Následuje orbital 3s2, změněný 3p4, protože odeslal jeden elektron do 3d a proto se zde objevuje 3d1. Neboli z původně jednovazného atomu chloru v základním stavu se stává trojvazný atom chloru ve stavu excitovaném.
Ovšem, zatím je to pouze první excitace. Pokud bychom se tedy podívali na možné sloučeniny, které vytváříme po excitaci, tak v základním stavu je to například sloučenina HCl. Zde je vidět, že chlor je jednovazný a napojí na tuto jednu vazbu vodík. Ve chvíli, kdy excitujeme atom chloru, tak dvojnou vazbou můžeme napojit kyslík a na druhou stranu připojíme částici OH. Vidíme z obrázku, že chlor je zde trojvazný. Vzniká tak sloučenina HClO2, což je kyselina chloritá. V případě druhé excitace chloru nás opět nebude zajímat první a druhá slupka. Jedná se o nevalenční elektrony, nepodílejí se ani na excitaci, ani na chemické vazbě a proto konfiguraci můžeme nahradit vzácným plynem neonem. Abychom naznačili, že se jedná o druhou excitaci chloru, tak k atomu chloru přidáme dvě hvězdičky. Zapíšeme tedy konfiguraci zkrácenou pomocí vzácného plynu. A teď jde o to, jakým způsobem excitace vlastně proběhne. První krok jsme již zjistili z předchozího záznamu. To znamená, rozdělili jsme jeden pár a elektron poslali z P orbitalu do D orbitalu. Hledáme další energeticky nejvýše postavený pár, a to je opět pár v P orbitalu. Rozdělíme jej a elektron pošleme do nejbližšího prázdného orbitalu. Což by mohl být S, to je však nevýhodné, takže se jedná o 3D. Konfigurace se náhle změnila z původní 3S2, 3P5, 3D0 na 3S2, 3P3, 3D2. Neboli, jak vidíme právě ze zakreslení, chlor se stává pětivazným. Máme zde pět nových nespárovaných elektronů a tím nová možnost pro vytvoření pětivazné sloučeniny. Víme, že oxidační stupeň 5 předurčuje koncovku ečný, ečná a tak dále. To znamená sloučeniny, které budou chlorečné, chlorečnany, budou právě důsledkem této dvojité excitace. Pokud bychom se teď podívali, tedy jak vypadá elektronový nebo strukturní vzorec takovéto sloučeniny, tak si můžeme zopakovat situaci základního stavu, kdy vidíme, že chlor je pouze jednovazný. Dále se můžeme podívat, jak vypadaly sloučeniny, kdy došlo k první excitaci. To znamená, z chloru vychází tři různé vazby. Nejprve vidíme dvojnou vazbu na kyslík a potom jednoduchou vazbu na OH částici. A nezbývá nám, než si ukázat, jak bude vypadat situace, kdy chlor bude pětivazný. To znamená, budeme mít dvě dvojné vazby, které budou vycházet z chloru a budou namířeny směrem ke kyslíku. Tím získáme dohromady čtyři vazby. A jedna vazba bude určena na částici OH, čímž dostaneme sloučeninu HClO3, neboli kyselinu chlorečnou. V prvním případě šlo tedy o kyselinu chlorovodíkovou, v druhém případě šlo o kyselinu chloritou a v třetím případě máme kyselinu chlorečnou. Můžeme také do těchto struktur i zakreslit, v jakém stavu energetickém se centrální atom nachází. V prvním případě jde o základní stav, který nekreslíme nic.
V druhém případě se jedná o první excitaci, nakreslíme jednu hvězdičku, a v druhém případě se jedná o dvojnásobnou excitaci, proto zakreslíme dvě hvězdičky. Ovšem dvě excitace nejsou vše, co dokáže atom chloru. První excitaci vidíte právě teď, tedy pár z 3P orbitalu zrušíme a přesuneme elektrony do Dčka. To samé uděláme s druhým párem. Ovšem ve poslední valenční vrstvě se pořád nachází ještě jeden pár, a to v 3S orbitalu. Tento pár zničíme. Jeden z elektronů pošleme do energeticky nejbližšího prázdného orbitalu. To nemůže být 3P, ten je obsazen. 4S je sice prázdný, ale nevýhodný, takže posíláme elektron z 3S do 3D. Nyní jsme v situaci, kdy poslední valenční vrstva obsahuje pouze nespárované elektrony. Jediné páry, které můžeme sledovat, jsou v druhé a první slupce. A tyto páry nemohou excitovat. Proto nás jako páry vůbec nezajímají. Jestliže zapíšeme tedy novou konfiguraci, vidíme, že z původního 3S2 se stalo 3S1, z původního 3P5 je 3P3 a z původního 3D0 se stává 3D3, tedy 7 nespárovaných elektronů, které se nabízí pro vytvoření 7 možných vazeb. Zápis by pak vypadal chlor a 3 hvězdičky, tím naznačíme, že excitace proběhla do 3. stupně, či 3x, nebo je trojnásobná. Zapíšeme konfiguraci předchozího vzácného plynu a 3S1, 3P3, 3D3, což opravdu odpovídá rozložení elektronů po trojnásobné excitaci. Nyní už možná zbývá jediná věc, a to podívat se, jak by vypadal takový vzorec, ve kterém se vyskytuje chlor jako sedmivazný. Sedmička obecně v názvosloví je spojená s koncovkou istý. A proto asi budeme očekávat, že vytvoříme kyselinu chloristou. Z chloru musí tedy vycházet dohromady 7 vazeb. Připojíme kyslíky dvojnou vazbou, a to 3 kyslíky, tím získáme 6 vazeb, které vychází z atomu chloru. A zbylá 7. vazba bude realizována pomocí částice OH. Kdybychom z tohoto strukturního vzorce vytvořili sumární vzorec, máme vzorec HClO4, což je opravdu vzorec kyseliny chloristé. V případě, že chceme ještě naznačit, že chlor zde je excitován do 3. stupně, tak chloru zakreslíme 3 hvězdičky. Druhá úloha má za úkol zjistit 2 excitované stavy atomu síry a popsat vaznost tohoto atomu. Nejprve se musíme podívat do tabulky, jaké je protonové číslo síry, a tím zjistíme, kolik elektronů v elektronovém obalu vlastně máme umístit. Podle výstavbového principu začne umisťování 16 elektronů od nejnižší energie. Nejprve se umístí do 1S orbitalu, pak do 2S orbitalu, následně do 2P orbitalu, čímž máme umístěno 10 elektronů. 12. elektron bude umístěn do 3S, 13., 14. a 15. elektron se po jednom obsadí do 3P, aplikujeme Hundovo pravidlo a až potom můžeme párovat, tedy 16. elektron je spárován. Tím jsme obsadili všech 16 elektronů a aplikovali jsme 3 základní pravidla. Pauliho vyučovací princip, výstavbový princip a Hundovo pravidlo. Ještě si zapíšeme, kolik elektronů tedy bylo obsazeno v jednotlivých orbitalech, a můžeme zapsat elektronovou konfiguraci atomu síry.
Abychom nemuseli psát celou konfiguraci, můžeme si pomoci takzvanou zkrácenou konfigurací, a to především proto, že vše, co není ve valenční vrstvě, nás z hlediska excitace a chemické vazby vlastně vůbec nezajímá. Proto konfigurace síry bude zapsána jako neon a 3S2 3P4. Z této konfigurace je možné vyčíst, když se podíváme na rozložení jednotlivých elektronů, že síra je ve svém základním stavu dvojvazná. Jsou zde dva nespárované elektrony, které umožní napojení různých částic. Například se na tyto elektrony mohou napojit atomy vodíku. Pak získáme síru s dvěma atomy vodíku, což je sulfán. Velmi známá sloučenina, která dokazuje dvojvaznost atomu síry. Ovšem, pokud provedeme excitaci, to znamená, najdeme v příslušném atomu pár, který je nejvýše energeticky postavený, a tento pár zničíme, tak abychom jeden z elektronů toho páru poslali do energeticky vyššího orbitalu, tak v té chvíli se vaznost významně změní. Co nás nezajímá, jsou nevalenční elektrony. Také nás nezajímá 3s orbital, protože pár, který je výše, je v 3p. Elektron bychom mohli umístit do 4s, je to však nevýhodné. Proto z rozbitého páru přesuneme elektron do 3d orbitalu. Tím pádem se z původního orbitalu 3p4 stává 3p3 a nově se přidává 3d1. 4s neobsazujeme, 4p neobsazujeme. Máme tak novou konfiguraci excitovaného atomu síry 3s2, 3p3, 3d1. Znamená to, že z původně dvojvazného atomu jsme právě vytvořili 4 nespárované elektrony, to znamená, síra se stává čtyřvaznou. Může tak vytvářet zcela nové sloučeniny. Jako příklad si můžeme zakreslit typické strukturní vzorce. Pokud byla síra v základním stavu, dokázala vytvořit pouze dvě vazby. Typická sloučenina H2S sulfan. Pokud je však excitována, tak může vytvořit až 4 vazby. Příkladem je sloučenina, která má na dvou vazbách OH skupinu. Zůstávají pořád dvě vazby, které může síra vytvořit. A tyto dvě vazby budou realizovány dvojnou vazbou, která se napojí na atom kyslíku. Pokud bychom tohoto strukturního vzorce vytvořili vzorec sumární, máme H2SO3 a to je kyselina siřičitá. A dokazuje to excitovaný stav. Jedna excitace však je málo. Síra dokáže excitovat dvakrát, chcete-li do druhého stupně. Naznačíme to pomocí dvou hvězdiček, které zakreslíme u atomu síry. A budeme teďka hledat novou konfiguraci, která odpovídá právě dvakrát excitovanému atomu síry. Nevalenční vrstva nás nezajímá, ta vliv na excitaci nemá, proto ji nahradíme předchozím vzácným plynem, což je neon. První excitaci jsme si ukázali před chvílí, přesunuli jsme jeden elektron z P orbitalu do D orbitalu a když se podíváme, tak vidíme, že v poslední valenční vrstvě je ještě jeden pár, a to v 3S orbitalu. Nemůžeme po rozdělení toho páru elektron vložit do P orbitalu, tam v každém stavu je jeden elektron. Musíme elektron vložit do prázdného orbitalu. Šlo by to do 4S, není to výhodné, proto to půjde do 3D. Nová konfigurace je potom 3S1 místo 3S2, 3P3 místo 3P4 a 3D2.
Tím pádem, když se podíváme do obrázku, vidíme, že v poslední valenční vrstvě máme dohromady 6 nespárovaných elektronů. Tedy více excitovat již nelze a všechny tyto elektrony jsou připraveny napojit se na nějakou jinou částici a vytvořit tak 6 vazeb. Také jsme si ukázali, že v případě, že máme základní stav, tak je síra dvojvazná. V případě, že máme jednou excitovaný stav, tak je síra čtyřvazná. No a nyní se můžeme podívat na typickou sloučeninu, ve které je centrální atom síra šestivazná. Naznačíme, že atom síry je tedy dvakrát excitovaný nebo excitovaný do druhého stupně a typickou sloučeninou může být například látka, která obsahuje dvě OH skupiny, čímž bude mít síra dvě vazby, chybí stále ještě 4 vazby a ty budeme realizovat pomocí dvojné vazby na kyslík, tedy jedna dvojná vazba na kyslík. V této chvíli je síra čtyřvazná a proto musíme přidat ještě 2 vazby, například další dvojnou vazbu na síru. A kdybychom teď z tohoto strukturního vzorce vytvořili sumární vzorec, máme sloučeninu H2SO4, což je kyselina sírová. Ta dokazuje dvojitou excitaci. Pokud bychom měli odpovědět na otázku, jaké jsou typické přeskoky elektronů při excitaci a kdy nastane vlastně odloučení elektronů z obalu atomu, tak je nutné si uvědomit, že při excitaci je hlavním cílem, aby se osamostatnily spárované elektrony. Osamostatněný elektron pak hledá energeticky nejbližší prázdný orbital, ovšem zároveň musí být ten orbital i energeticky výhodný. Typická je tedy excitace z orbitalu P do orbitalu D, ale také excitace z orbitalu S do orbitalu P. Pokud je však už orbital P obsazen, jsou zde spárované elektrony nebo jsou zde i nespárované elektrony, tak není možné, aby z S došlo k přechodu do orbitalu P a proto elektron přeskočí až do následujícího orbitalu typu D. Pokud atomu však dodáme příliš velké množství energie, pak elektron přeskočí jednotlivé orbitaly a opustí obal. Pak vznikne ne excitovaný atom, ale vznikne kation, třeba vápenatý, železitý a tak dále.